Základní škola Lingua Universal učila předškoláky, proč je důležité mít zdravé zoubky a jak toho docílit. Již tradiční preventivní program, o který je velký zájem, děti mimo jiné seznámil také s tím, jak se správně vyčistit zoubky a proč navštěvovat stomatologa. Předmětem vlastně celého projektu je to, aby se děti seznámily s problematikou čištění zubů. Říkáme si, jakým způsobem to probíhá při stomatologické návštěvě, na co všechno se můžou připravit, co očekávat od té stomatologické návštěvy. A hlavní vlastně takový ten bod, který my řešíme, je čištění zubů. Takže praktickým nácvikem ukazujeme, trénujeme čištění zubů, říkáme si, jakým způsobem, jakou technikou, jak správně by měl vypadat zubní kartáček, jaké pomůcky používat na čištění zubů. Děláme rozdíly v tom, jestli používat dospělé nebo dětské zubní kartáčky, protože spoustu dětí přijde s dospělými pomůckami. Dále si vyprávíme o tom, jak vůbec dodržovat zdravou životosprávu, co se týká potravin vhodných a nevhodných na zuby. Program Zdravé zoubky finančně podpořilo Zdravé město Litoměřice. Besedy s dentální hygienistkou proběhly i v městských školkách a v prvních třídách základních škol. Prevence zubního kazu úzce souvisí se zdravou výživou a zdravá výživa je prioritou Zdravého města Litoměřice. Problematikou zdraví se budeme zabývat i příští rok. Je vyhlášen dotační program Zdravého města Litoměřice na téma Ve zdravém těle zdravý duch.